Ahoj, jmenuji se Danča, Dane, říkejte mi, jak chcete. A tohle video je zaměřené na téma sebevědomí. Co to je sebevědomí? Jakým způsobem poznáme, že nám sebevědomí chybí a jak ho můžeme získat? Dopředu se omlouvám, pokud obraz nebo světlo bude trošku takové zvláštní, že se to bude měnit. Je léto, svítí sluníčko a tak se to prostě mění, no. Ještě vás pro začátek poprosím, pokud na tomhle kanále nemáte odběr se zvonečkem a zajímají vás videa ohledně snů, lidské psychologie a spousty dalšího, tak mě můžete sledovat takhle nadále. Sebevědomí. Je to lidská vlastnost, která je v podstatě v nás všech, akorát v někom ožila a v někom takzvaně dřímá. Někdo prostě sebevědomí nemá, nebo ho má méně. Je to věc, díky které můžeme být šťastní, ale zároveň se velmi složitě získává. Obzvláště pokud máme nějaké psychické problémy, nebo jednoduše začínáme takzvaně od toho základu. To, že nám chybí sebevědomí, poznáme na tom, že se jednoduše nevěříme. My bychom chtěli něco dokázat, chtěli bychom něco udělat, něco říct, ale nevěříme si, bojíme se, protože máme pocit vnitřně, že jsme něco míň nebo prostě nemáme tu odvahu. Lidé se ale kolikrát mylně myslí, že v sebevědomí můžeme získat, až právě něco dokážeme. Jo, že teď jsme nic a až dokážeme nějaký cíl, že budeme bohatí nebo něco dokážeme, tak potom budeme sebevědomí. Ale takhle to nefunguje. My můžeme být sebevědomí v podstatě kdykoliv. Stačí chtít a musíme získat to odhodlání. Ono je to paradoxně naopak. My něco dokážeme až tehdy, když právě získáme nejprve to sebevědomí. Sebevědomí, tedy to zdravé, pozor, lidi si to nesmí plíst s egem, protože ego a sebevědomí je sakra velký rozdíl. Zdravé sebevědomí rovná se zdravý psychický i fyzický stav. Takže opakuju, když budeme sebevědomí, dokážeme to, co si přejem dokázat. Ať jsou to činy nebo naše cíle. Takže jak to sebevědomí získat? Musíme, jako u všeho, začít nejprve od základu, tedy sami u sebe. Zasoustřeďte se sami na sebe a uvědomte si, proč to vlastně děláte, proč to chcete. Ať už sebevědomí chcete získat z jakéhokoliv důvodu, pokud se to týká vašeho chování nebo vašeho vzhledu, pokud se sami sobě nelíbíte, tak uvědomte si, jestli je to důležité pro vás anebo pro vaše okolí. Jestli to chcete udělat jenom proto, aby vás okolí přijímalo, abyste vy byli pro to okolí ten skvělej člověk, aby vás přijímali, anebo pro vás samotné, abyste se cítili jednoduše dobře. Tohle je totiž takový základ, který si dávejte pozor, můžete si právě takhle plést sebevědomí s egem, protože pokud to neděláte sami pro sebe, ale pro okolí, tak to není dobře. Vašemu okolí může být úplně jedno, jaký vy jste, jak vypadáte. Samozřejmě, pokud do toho ostatní lidi nezatahujete nějak negativně. Ale to, jak vy vypadáte, nebo jakou máte povahu, jak se vyjadřujete, to už je jenom na vás samotných. A těm druhým lidem to může být opravdu úplně jedno, protože je to váš život. A nikdo neovládá váš život. Vy jste tady od toho, abyste se ho vy odžili na tomhle světě. A vy si můžete ovládat to, jak žijete. Zároveň pokud to myslíte v dobrém pro okolí, tak pokud vy budete sami sebevědomí, tak díky tomu můžete předávat, třeba i jako já, předávám právě vám nějaké informace, protože sebevědomí mám, chci vám pomoct a takhle vy můžete pomoct i jiným lidem. A hlavně, vaše sebevědomí ovlivňuje i vaše okolí. Místo, kde se nacházíte, pokud je k vám někdo z vašich přátel, či i bohužel kolikrát rodiny, takový, že vás sráží, tak to není dobře. Takové lidi, bohužel v rodině to je složitý, ale co se týká přátel, je dobré si promyslet, s kým se vlastně bavíme. Opravdoví přátelé by vás měli podporovat a chápat vás takové, jaký jste. Ze začátku může být složité si představit, že ne odkopnete, ale
nebudete se tolik bavit s lidmi, kteří prostě vám za to nestojí tím, že vás neustále sráží a v podstatě to nejsou kamarádi. A tím, že získáte to sebevědomí, tak získáte zároveň lidi, kteří vás budou nadále podporovat. Každý člověk na téhle planetě, ať máme jakoukoliv orientaci, ať vypadáme fakt, jak chceme, cokoliv, jsme si každý rovní. Lidé se kolikrát nevěří kvůli tomu, že mají třeba nějaké cíle, ale bojí se do toho pustit nebo něco dokončit z toho důvodu, že se podívají vedle někoho a srovnávají se. Srovnáváte se s někým, kdo už dosáhl cíle, ale každý někde začíná. Takže pokud se například chcete stát známým hercem, ale srovnáte se už s nějakým jiným známým hercem, tak si řeknete, na to nemám prostě a vzdáte to, protože on je něco víc než vy. Tak to není. On něco dokázal, protože dostal to odhodlání a je sebevědomý. A vy musíte taky začít. A takhle je to u všeho. Chcete začít sportovat, cvičit? No tak když nějak nezačnete, tak nemáte takové svaly. Musíte prostě začít, odhodlat se a věřit si. Běžte do toho, když se přesvědčíte, že teď, hned teď začnu. Ne odkládat to, že od zítra něco udělám. Prostě hned teď. Udělejte to teď. A čím dřív začnete, tím lépe se budete posouvat dál. Chce to mít trpělivost, nevzdávat se, pevnou vůli. A tím, jak se dostanete někam dál, tak vás to posune zase někam dál a vaše sebevědomí půjde nahoru. Ale pozor, zase nepřehánět to tak, aby vás nepřemohlo vaše ego. Jo, někdo je takovej, že začíná takzvaně od nuly, a najednou získá to sebevědomí, ale ono roste stále nahoru a už to není to zdravé sebevědomí. Jde o to nepřehánět to. Extrémy už jsou zlo. A pokud stále váháš, nevíš, jak prostě začít, říkej si každý den, síla myšlenky je účinná. Každý den si říkej, že seš sebevědomý nebo sebevědomá. Říkej, že seš krásný. A věci, které ti na tobě vadí, tak si jich všímej a řekni, prostě ovlivňuji tím někoho druhýho. Druhý člověk si nevšímá na vás ty věci tak hodně jako vy sami na sobě, jak to vnímáte. Někdo si to nevšimne ani vůbec a někdo to prostě přijímá s vámi, protože každý jsme úplně jiný. A každý člověk druhý na vás vidí to, co máte. Pokud je právě normální ten člověk a přijímá vás, tak to s váma, tu věc, která se vám na vás nelíbí, prostě přijme jako celek. Díky tomuhle poznáte, pokud vás někdo ošklivě odsoudí, že ten člověk vám za to jednoduše nestojí. Je to hlupák. A další věc, ať máš cíle jakékoliv, můžeš vždycky začít od úplné nuly. Pokud chceš být bohatý, tak prostě proto něco dělej, ať jsi bohatý. Pokud chceš kreslit a nemáš na to ten talent, tak se to nauč. A půjde to taky. Hlavní je chtít, ale zároveň nezahazujte svůj talent. Kolikrát vidím lidi, že mají talent právě třeba na kreslení a v podstatě proto nic jako neposouvají se dál, ale to už je jejich věc. Ale oni by si přáli být malíři, ale vlastně proto nic neudělají, protože si právě nevěří. Proč by ses měl cítit jako někdo méně cenný? Ještě tady zmíním jednu věc, která je dost důležitá, je to sice jako na dlouho, na další téma, ale je to řeknu tak okrajové, protože lidi dělají kolikrát i to, že co se týká vztahu, jak přátelských, tak partnerských, že hledáte někoho druhýho, který vám nahradí to, co vám chybí. Že třeba u partnera, kterýho si najdete, tak se řeknete, Ježíš, ty máš přesně to, co mi chybí, díky tobě se cítím konečně cenný. Tenhle člověk ve vás může probudit skutečně to sebevědomí, ale zároveň vám takový vztah nevydrží. Protože ten člověk je celý, ale vy jste neúplní, vy nejste kompletní. A ten člověk si toho všimne a kvůli tomu se váš vztah může rozpadnout. A nebo vás podpoří, to je taky možnost. Ale chcete být někdo, kdo bude zátěží pro toho druhého člověka? Uvědomte se, že vy chcete být ten šťastný člověk. A pokud si přejete být i pro druhé lidi tou oporou, tak prostě s tím něco dělejte. Lidi bohužel v dnešní době vás vnímají, když máte nízké sebevědomí, že jste chudinky.
a nepřijímají vás. Někdo může, ale nedává vám to nic. Tak jo, a my jsme na konci tohoto videa. Já doufám, že vám mé rady poradily. Případně se můžete podělit o jakékoliv vaše myšlenky v komentářích, či pokud máte návrhy na nějaká videa nebo otázky. Mějte se krásně a brzy se uvidíme u dalšího videa.